Řídíš, jo, Pavle? Jo, řídím. Já tě tam taky mám, vole. Krávo. Tam je ten von. No. To šlo tak rychle. Jo. No to mi nesem. Ty vole, ty nohy jdou buď tak stůl, nebo je tam máš ty. Nemám. Nemáš? Nemám. Hele, ta kaolinka, to je obr, ty vole, to je normálně nechápu. Tak ty vole, já normálně po 35 letech lítám. Letím. Tak klesal. Klesal. 31, 54, 300. Ty vole, do pádu jsem to skoro dal. Ale vyšli, jo. Ta kaolinka, to jsem ještě neviděl. Ty se to tam ohřívá. Já to furt táhnu, vole, na čumák, furt mi to patří.
počkej. Pěkné ještě takhle na podzim, jak je to, jak je to vyparvené a nerativé. Švejžužu. Na to tady dělám nějak, zůstaneme na živu, ty vole. Ten solár, ty no, to je hustý. Tak je ta bytovka. No. Tam je čistá hodole na záhradě. Jo, tam. Vypusem. Prosím tě. Myslím si, že doletí, ale doletěl. Usmívejte se, tady ten solár, ten je fakt dobrý, tyjo, tady. Bavlnky, ty vole, ty s tím praštil. Krásný. Hele, je senzace, ty vole.